Dobrý večer. Ty mu věříš, jo, že jsme venku? Já doufám. Já doufám, že jsme. Nananem. Jo. Kluci, já na to koukám a já nás nevidím. Jo, už nás vidím. Hele. Tak jo. Patriku, takhle vypadáš. Hezký, to je dobrý. Jo, jo. Dobrý, tak dobrý večer. Dobrý večer z divadla v Celetny. Já jsem Martin Hofman a tohle je Patrik Hartl. Ahoj. Patrik Hartl režíroval představení Něžná je noc, což jsou v první půlce je to fragment ze Zločinu a trestu, monolog Marmeladova. V druhé půlce je to Něžná Dostojevského. Tu hrát nebudeme, protože musíme respektovat ty restriktivní opatření a nemůžu kolegyni Josefíkovi mluvit zblízka do obličeje bez roušky. Nicméně ten Marmeladov je na jevišti sám, takže jsme zvolili tohle řešení. Potíž je v tom, že to je trochu jako smutný. Jo, já tuším, že tahle ta doba nějak přeje spíš věcem, které jsou odlehčené. Nevím, jestli doma lezete pozdě nebo ne, jestli je to na vás dlouhý nebo ne. Chápu, že nějaké jako odlehčenější témata se víc hodí, ale zase, když ten herec má být na jevišti sám, tak já nic jiného nemám, když jsem na jevišti sám. Takže to bude prostě Marmeladov, budeme asi 50 minut dlouhý. A já se to pokusím, myslím, že to je úplně poprvé v historii, co herci začínají hrát jako do telefonu, jo? Že na vás někdo namíří tohle, vy do toho začnete hrát, tak já nevím, co to se mnou udělá, pokusím se nebýt úplně špatnej a moc vám děkuju, že jste s náma, že jste se připojili a ještě jednou bych moc poděkoval lidem, kteří byli z toho si zakoupit tu dobrovolnou vstupenku, protože, a to nebudu rozvádět, nám to prostě pomůže. Tak. Já se půjdu připravit a tak za 5 minut začneme. Já to tady nechám Krasohlavovi Patrikovi. Udíkej. No, tak dobrý večer. Ono už je to skoro 20 let, co jsme zkoušeli s Martinem tady tu hru. Já jsem Martina poprvé viděl s Borisem Reznerem, když hrál Merkúcia. To byl velký zážitek pro mě. Hned jsem chtěl být jeho kamarádem, jo. Protože Martin byl tehdy takový šlachovitej, takový tenoučkej, vypadal hrozně nebezpečně a byl takový přebuzelej energií, jo. Bylo v něm víc energie, než se do něj vešlo. A to je vždycky krásný na velkých divadelních hercích, že té energie v sobě mají víc. A on tehdy byl takový zlobivý, bohémský, to bylo krásný. My jsme zkoušeli a třeba on mi o 3:30 v noci zavolal, jo. Já jsem to zvedl, co se děje, Martinku, a on mi řekl jenom brekeke, brekekekeke, brekekekeke, brekekekeke. To bylo jako všechno, co bych chtěl říct, jo, o té 3:30. A já jsem pochopil, že spolupráce s Martinkem znamená, že si musím v noci vypínat mobil. Jo, protože on třeba v noci mi volal, ale na zkoušku nepřišel. Ale potom to všechno dohnal tím obrovským talentem, protože v něm je prostě tygr. A ten tygr je zajímavý tím, že vypadá nebezpečně, ale někde vevnitř je křehkej a citlivej. A to mě vždycky hrozně na Martinovi přitahovalo. Ta citlivost oblečená v tom testosteronovým hovadu. Jo. My, když jsme začali zkoušet, tak on byl ještě tenčí než já. Jo. Já jsem takovej tenoučkej a on mezi tím se hrozně osvalil, jo, a vyrostl a já jsem zůstal zakrnělej. Jo. Protože Martin každý rok vyhlašoval takovou mentální výzvu tělo a kniha, především když byly divadelní prázdniny. A to znamenalo, že se bude věnovat četbě a budování, profesionální budování své postavy. Jo? Většinou to skončilo tak, že nic nečet a jenom boxoval nebo byl někde v tělocvičnách a makal a běhal jak magor. No a za těch 20 let on má o 20 kilo svaloviny víc než já a já jsem taky nic nepřečet, jo? Protože se mi nechtělo. No, takže já jsem zakrnělej a nemám žádný vývoj. Zatímco Martínek
má velký vývoj a je impozantní ho sledovat. Já jsem viděl teďka fotku ze Sirana, z Bergeracu, a to byl takový nasvalený řacháč. To je krásný, protože když je chlap na jevišti a zároveň je v něm nějaká oduševnělost a křehkost, tak to je hrozně takový napínavý. Jo? Na Martina je napínavý se dívat i třeba před tím představením. Kdybyste ho teďka viděli v Dekadentce, jak si tam projížděl text, tak on vypadal, že ten text buď to sežere, jo? Nebo roztrhá, a nebo roztrhá lidi, kteří ho osloví a zeptají se ho, co dělá. To je na tom půvabný, že on vám teďka něco zahraje, ale předtím, než ze sebe vypustí tu energii, tak ta energie se v něm kumuluje jako v parním stroji. Jo? A těsně předtím, než začne, je opravdu na úplným maximu a je to takový okamžik před erupcí. No, on teďka jako je opravdu v situaci, kdy hraje v tak nestandardních podmínkách, že není úplně jasný, jestli k té erupci nedojde. Jo? Třeba k ní dojde a třeba to bude fajn. A když by náhodou se u toho něco roztrhalo, tak to je prostě tím, že to divadlo teďka se snaží přežít i v podmínkách, které prostě nejsou standardní. My jsme si o tom povídali teďka v šatně, co by tomu Boris Rezner asi říkal, že teďka herci hrají do té tmy, do těch mobilů a dělají to proto, protože mají rádi ty diváky a chtějí pro ně hrát, i když se s nima nemůžou setkat. To je takový okamžik v dějinách divadla, který nikdy předtím nebyl a já doufám, že už nikdy nebude. Ale každopádně jsou to takové pionýrské podmínky a jsou tady kluci, vy je nevidíte, ale je tady pět kluků, kteří mají různé drátky, všelijak to propojujou a jenom na nich záleží, jestli se to k vám dostane, ta energie, kterou ze sebe Martin vypustí. Tak já tady zapálím svíčku, která je potřeba, aby se navodila atmosféra. Tak. Tohle si vezmu, tohle tu nechám. A já mizím. Jistě, že mi nebudete mít za zlé velé vážení, pokud vás ve vší počestnosti oslovím. Neboť ačkoliv jste zevnějšku neokázalého, jako zkušený člověk ve vás poznávám osoby vzdělané a sklence nepřivyklé. Pokud jde o mě, já odevždy ctil právě vzdělanost. Ovšem vzdělanost spojenou s ryzím srdcem. A mimo to jsem bývalý titulární rada. Marmeladov je moje jméno. Já jsem bývalý titulární rada. Dovolte, prosím.
Chudoba není neřest, o tom není sporu. Já vím, že ani pití není ctnost, to je na snadě. Ale bída velevážení, bída je, prosím, neřest. Je sachut, stále ještě netratíte ušlechtilosti svých přirozených citů, kdežto v bídě vždycky a každý. Za bídu dokonce nevyhání z lidské společnosti holí, ale oni vás vymetají koštětem, aby vás co nejvíce ponížili. A docela správně. A protože sám maje bídu, jsem první ochoten sebe sama urážet. A proto si rád přihnu. Velevážení, je to asi měsíc, co pan Lebezjatnikov sloukl mou ženu a má žena to není to, co já. Rozumíte mi, prosím? Dovolte jednu otázku jen tak, ze zvědavosti. Ráčili jste někdy nocovat na Nevě? Na Nevě. Neva. Řeka. Na člunech se senem. Ne. Vidíte? A já odtamtud přišel. Už pátou noc, prosím. Já už pátou. Pátou noc. Tak proč nejsem ve službě? Myslíte, že mě nebolí srdce z toho, že se tady potloukám? A myslíte, že jsem netrpěl, když pan Lebezjatnikov sloukl mou ženu a já ležel spitý do němoty? Promiňte. Stalo se vám někdy například, že jste beznadějně prosili o půjčku, jen tak, dočista beznadějně. Když víte už napřed, že to máte marné. Když například napřed nezvratně víte, že onen muž, onen vysoce postavený a prospěšný muž vám nedá peníze ani za nic, nebo proč by také, prosím vás, dával. Ví přece, že mu je nevrátím, já teda rozhodně ne. Možná ze soucitu. Ale pan Lebezjatnikov sleduje nové myšlenky a onehdy prohlásil, že soucit v dnešní době odmítá prý už i věda. A prý se to tak bude praktikovat všude ve světě. Tak proč by mě, ptám se vás, dával? A tak, ačkoliv napřed víte, že nedá, přesto se k němu vydáte. Jestliže nemáte ke komu, jestliže už nemáte kam jít. A je přece potřeba, aby každý člověk měl aspoň místečko, kam by mohl jít. Protože bývají chvíle, kdy člověk musí jít kamkoliv, ale jít. Nevadí, velevážení, nevadí. Nic nevadí, prosím, nevadí. Jen kývejte hlavami, mě to nevyvede z míry. Ostatně všechno už je známo všem. Všechno tajné se dávno stalo zjevným. A to neříkám s nějakým oporžením, ne, ne, to říkám s pokorou. Co? Tak. Ejhle, člověk a Bůh. Promiňte, velevážení, promiňte, promiňte, prosím. Vy se tak na mě přivědí. Mohli byste... A co mohli byste... Odvážili byste se, když se tak na mě teď díváte. Odvážili byste se popřít, že já jsem mizera?
Tak si to vezmeme ještě jednou a ještě jednou. Dobrý večer. Tak já jsem vyzerám. Co? Ale ona je dáma. Já jsem takový. Když to Kateřina Ivanovna, moje manželka, to je osoba vzdělaná. Je to dcera vyššího důstojníka. Já jsem padouch a ona je žena vznešeného srdce, plná citu zušlechtěných výchovou. Ona je zušlechtěná. A zatím, rozumíte, kdyby mě politovala, je přece potřeba, aby každý člověk měl nějaké místečko, kde by ho někdo politoval, ale ne. Kateřina Ivanovna je dáma sice velkodušná, ale je nespravedlivá. A třeba, že mě tahá za vlasy, tak to dělá jen a jen z měkkého srdce, neboť mě. Nerozpakuj se to velevážení opakovat, ona mě tahá za vlasy, rozumíte? Tahá vás normálně kdo za vlasy, nebo? Mně se tahle vymoženosti pravidelně dostává. Ale bože můj, kdyby mě aspoň Ne, to všechno je v pekle, darmo mluvit. Darmo, popravdě už. Nejednou se mi dostalo kýženého, už nejednou jsem byl policován, ale... To už mám zkrátka v povaze, že jsem od přírody hovado. Já jsem prostě v povaze. Někdo má v povaze to, jiný ono, já mám hovado. Zdali pak více velevážení, že jsi mi propil dokonce punčochy. No? Nikoli střevíce, to by člověk aspoň nějak chápal, ne? Punčochy, propil jsi mi punčochy. A šáteček z kozího chmíří, její vlastní věc, nikoli mou, tak ten jsi mi propil taky. Přitom žijeme v studeném podnájmu, kde se tuhle zimu nastydla a začala kašlat až teď. Tedy kašle krev. Máme 3 malé děti. Kateřina Ivanovna je od rána do noci v kole. Ona drhne, pere děti, umývá, protože od malička přivyklá čistotě. Ale víte, ona je slabá na ta prsa. Ona je náchylná k souchotinám a já to cítím. Myslíte, že to necítím? A čím víc piju, tím víc to cítím. Já piju i proto, že v tom nápoji hledám soucit a slitování. Já piju, protože asi chci trpět dvojnásob. Ne? Co? Ne. Ale vážení, jestliže vás obeznamuji se svojí životní historií, já to nedělám proto, abych se stavil na nějaký pomyslný pranýř před lidmi, kterým je to celé trochu jedno, ale... Ne, já hledám... vnímavou a vzdělanou duši. Ale vážení, abyste věděli, moje manželka dostala vychování v dívčím gubernském šlechtickém ústavu. A když odtud vycházela na
tančila s šálem před gubernátorem a jinými osobnostmi a ona dostala za to zlatou medaili a čestný diplom. Medaili, ano. Medaili jsme tady prodali už dávno. Ale diplom má dosud schovaný v truhle. Ještě nedávno ukazovala naší bytné. Ačkoliv se s ní ustavičně hádá, přeci jen se chtěla někomu svěřit, rozumíte, pochlubit, svěřit vzpomínky na šťastné minulé dny. A já ji za to neodsuzuji, ne, tohle neodsuzuji. Nebo nic jiného, než vzpomínky jí už nezbylo. Všechno ostatní je dávno to tam. To tam, aha. To tam. Já tě nevím. Ona je to paní vznětlivá, hrdá, nepoddajná. Ona sama drhne podlahy a je živa jen a jen z černého chleba. Ale nevážnost ne, tu k sobě nestrpí. Právě proto také nezamouřila oči nad hrubostí pana Lebezjatnikov. A když jí za to pan Lebezjatnikov tedy natloukl, ona ulehla spíš z rozrušení, než od nějakého jeho trapného bytí. Já jsem si vzal už jako vdovu. Prvního muže, důstojníka od pěchoty, si vzala z lásky. Ona utekla kvůli němu z domu. To je krásné, utekla kvůli němu z domu. Toho měla ráda nade všecko, ale čichl ke kartám, dostal se až před soud. Nakonec umřel. Jestli měli u pěchoty nějakou už horší životosprávu. Tak... Poslední dobou ji byl. A ona, ačkoliv mu nic neslevila, jak naprosto přesně vím, i z listin, ona vzpomíná na něj dodnes v slzách. Ta mě ho vyčítá. No já jsem jenom rád, protože se aspoň v představách někdy vidí šťastnou. Ona zůstala tedy po jeho smrti se třemi nezletilými dítky v jednom újezdu, kde jsem tenkrát pobýval i já. A zůstala tam v takové nuzotě zoufale, že vám to vypovědět nemohu. Všechno příbuzenstvo si zřeklo. A pak ona byla hrdá, ona byla přes příliš hrdá. A tenkrát, velevážení, tenkrát jsem já také vdovec se 14-letou dcerkou z prvního manželství. Já jsem jí nabídl ruku, protože jsem se už na takové utrpení nedokázal dívat. Jakého stupně její utrpení dostoupilo, můžete snadno usoudit z toho, že tato vzdělaná dáma s dobrým jménem byla ochotná mou ruku přijmout. A přijala. Sice plakala, vzlikala, rukama lomila, ale přijala. Protože už neměla kam jít. Chápete, velevážení, co to znamená, když už člověk nemá vůbec kam jít? Ne, to vy jistě nechápete. To je dobře.
celý rok, vole vážení, celý rok po svatbě jsem svatě a bezúhoně plnil všechny své všechny povinnosti. A sklenky jsem se ani nedotkl, protože já mám cit v těle. Potom jsem ovšem najednou ztratil místo, taky ne vlastní vinou, ale v důsledku snižování personálního stavu, a to už jsem nevydržel, jakmile mě sociálně snížili, tak jsem. Teď už to tady bude půl druhého roku, co jsme se po dlouhém plahočení a nuzování odstli v tomto nádherném městě, skvícím se mnoha památkami. A tady jsem dostal místo, dostal a zase ztratil. Ale teď už vlastní vinou, to už, teď už propukla moje slabá stránka. Asi propukla. Já jsem se vždycky domníval, že to, co mi jde nejlépe, je moje silná stránka. Pak mi bylo vysvětleno, že to, co mně jde nejlépe, je moje slabá stránka. No, tak teď bydlíme v podnájmu u Amalie Fjodorovny Lipe ve Chselově, ale za co tam bydlíme, nebo z čeho jsme živi, to prosím nevím. Kromě nás jich tam ještě bydlí. To je Sodoma, velevážení. Sodoma. Spoušť. Sodoma. Je doma. Ale mezi tím vyrostla i moje dcerka z prvního manželství. Já radši pomlčím o tom, co ta všechno zkusila od Kateřiny Ivanovny. Kateřina Ivanovna totiž, jak je stělesněná velkodušnost, nebo si to alespoň o sebe myslí, tak je to osoba vznětlivá a prchlivá, ta umí spražit baba. Žádného vychování, jak si snadno představíte, se naší Soně nedostalo. Já zkusil jsem s ní asi před 4 lety probrat zeměpis a světové dějiny, ale protože jsem jaksi sám nebyl kovaný, ani žádné obstojné příručky jsem neměl, taky těch pár knížek, co tam, no, ostatně už je ty knížky jsou v tahu. Tím skončilo celé vyučování. Došli jsme k perskému Kýrovi. Později ve zralém věku přečtla ještě několik knih, řekl bych, romantického obsahu. A nedávno pak prostřednictvím pana Lebezjatníkova, pro vaši představu zde, pan Lebezjatníkov, tedy poněkud dutý, ale stopořený, neustále. Prostřednictvím pana Lebezjatníkova ještě jednu knížku Lizovu fyziologii. Neráčili jste číst fyziologii Lizovu? Vidíte, a to máte celé její vzdělání. Aha. No dobře, no. Tak za ty leta, co se člověk pohybuje v restauračních zařízeních, se věru nemá šanci naučit příliš mnoho věcí, nebo nemá čím překvapit, ale smutné je, že pokud se rozhodne už něco předvést, tak mu to takhle zhebne. Totiž, abyste rozuměli, pan Lebezjatníkov po nějaké chvilce hoření se má jaksi dobrovolně vznést a tedy proměnit se v prach, což je příhodná personifikace celého našeho vztahu, ovšem tohle byl debakl. No, tak. Tak buď to na obchod, nebo rozprášíme pana Lebezjatníkova. Vele vážení, teď vám položím jednu docela diskrétní otázku. Kolik se tak podle vás může chudé, ale poctivé děvče vydělat poctivou prací? Poctivou.
Ani 15 kopiek za den si neviděla, je-li poctivá, pokud nemá nějakého výjimečného nadání. A co takhle třeba takový státní rada Ivan Ivanovič Klopštok, neráčili jste slyšet? Nejenom, že doposud nezaplatil od ušití půl tuctu holandských košil, ale dokonce na mou dceru nectně řval, on nadal neslušných men a dupal na ně pod záminkou, že nějaký límeček prý přišel na křivo. Pardon, nám doma hladovějí děti. Kateřina Ivanovna chodí po pokoji, na tvářích jí vyrážejí červené skvrny. Bydlíš prý u nás, příživnice, jíš, piješ, v teple si sedíš. O jakém pak pití nebo jídle může být vůbec řeč, když ani ty děti už 3 dny pomalu kurku neviděli. Ležel jsem tady. A co bych to neřekl? Ležel jsem, ano, ležel jsem v opičce, prosím. A slyším, jak naše Soňa říká, snad nechcete, Kateřino Ivanovno, abych na to přistoupila. Totiž, abyste rozuměli, Daria Francovna, ženština hnusná, kuplířka zlovolná, po naší bytne už pro moji Soňu, víte, několikrát vzkazovala. A co odpovídá posměšně Kateřina Ivanovna, to tam dole máš nějaký poklad, máš tam snad nějaký. To řekne dospělá žena mladé dívce. Vždyť to je hnus. Já vím, že... Já vím, že ji nemám odsuzovat. Já vím, že byla nemocná. Já vím, že je nemocná, že kolem plakali ty děti, ale... Ona má někdy tak hnusnou povahu, ona... Když se třeba rozpláčou děti, ať je to třeba z hladu, ona ty děti začne bít. A tak tady vidím, jak asi v 6 naše Soňa vstala. Oblékla si pláštíček, uvázala šáteček a odešla ven hned. Tak po 9 se vrátila. Jak se vrátila, tak vysázela před Kateřinu Ivanovnu na stůl, bože, 30 rublů. Neřekla přitom ani slůvku, jenom... Kdyby se aspoň na člověka podíval, ne. Ona vzala jen náš takový velký zelený šátek. Máme takový památeční rodinný šátek. Ne? Plně si jim zakryla obličej. Lehla si na postel tvářičkou ke zděnu. Ta ramínka se jí tak bez ustání poškubávala. A já ležel pořád v tom stavu. A viděl jsem, velevážení, viděl jsem, jak Kateřina Ivanovna taky bez jediného slůvka, ona přišla k Soněčině postilce a celý večer pak klečela u jejich nohou, zvednout se nechtěla, až pak takhle obě usnuli v obětí. Obě leželi v obětí a já ležel v opičce. Každý jsme si tak leželi podle svého. Raspaš slina děluje vypiť. Zachatěli.
od té doby velevážení, od té doby v důsledku jednoho nešťastného případu a také donašečství zlovolných osob od té doby byla moje dcera Soňa nucena přijmout žlutou legitimaci a z tohoto důvodu s námi nemohla dále bydlet, neboť to nechtěla dovolit, jak naše bytná Amalie Fyodorovna Lipeveselová. Taky pan Lebezjetníkov, rozumíte, nejdřív za Soňou sám dolízal, najednou se cítil dotčen. Co pak prý já, takový vzdělaný člověk, budu bydlet na jednom bytě s takovou děvkou. Katerina Ivanovna mu to nedarovala, zastala se jí a už to bylo. Tak nám teď Soňa zaskočí vždycky spíš za tmy a vypomáhá Katerině Ivanovně a přispívá podle svých možností. Sama je na bytě v podnájmu u krejčího Kapernaumova. Ha! Ano, u toho kulhavého a koktavého Kapernaumova, co tedy, pardon, celá jeho početná rodina prostě koktá. Tedy i jeho žena koktá. To se koktavý Kapernaumov hledá ženu a bože, najde koktavou. Kapernaumov a tam se ozve tam Bůh nebyl, ne, tam oni všichni bydlí v jedné světnici, ale vážně, to jsou učinění žebráci, ale všichni a od bílého rána a já to mám dítě, bože. Velevážený, jak jsem to ráno, prosím, stal, já pozvedl jsem své cáry, ne, pozvedl jsem hlavně ruce k nebi a vydal se k jeho excelenci Ivanu Afanasjeviči. Představím se, Ivan Afanasjevič, to je vosk. To je vosk před tváří páně. On tedy taje jako vosk. Až měl slzy v očích, když všechno ráčil vyslechnout. Povídá. Marmeladové, už najednou jste ovšem zklamal moje očekávání. Upozornil, že bylo 9 hodin ráno. Ale Marmeladové, já vás přijmu ještě jednou na svoji osobní zodpovědnost. Jistě. Pojď sám. Mějte to na Marmeladové. Mějte to na paměti. Můžete jít, ne, zpět Marmeladové, pojď sem. Ale za odměnu si se mnou musíte udělat Indiána. No tak jsme si udělali Indiána. Heja, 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 heja. Heja, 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 heja. Ivan Afanasjevič jako náčelník. Heja, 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 jako zástupce jsem musel o oktávu výš. Heja, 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 jak jsme si dělali Indiána, heja, heja, v pracovní době, heja, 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 až se úřad otřásal, heja, heja, nikomu to nepřišlo příliš divné, heja, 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 já slíbal jsem prach s nohou jeho, tedy v duchu nebo ve skutečnosti by to Ivan Afanasjevič jako zástupce nových státních osvícených myšlenek naráčil dovolit. Ale vážení, já vrátil jsem se domů. A když jsem řekl, že jsem byl znovu přijat do úřadu a že znovu beru gáži, udělala si se mnou Indiana i Katerina Ivanovna. To se událo, vážení, před 5 lidami. To se událo, vážení, před 5 lidami. A jak se to obě dověděli? Katerina Ivanovna i Soněčka. Jako bych se byl odstl v království nebeském. To dříve, když jsem ležel jak zvíře, nadávky se jen sypaly, ale teď chodí po špičkách a okřikují děti. Pš, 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 pš. Semyon Zakryša unavený. Z úřadu on odpočívá. Před odchodem mě napáje jí kávu. Smetanu vaří, rozumíte? Začali kupovat pravou smetanu. A Bůh sám ví, kde vzali 11,50 rublů na novou slušnou uniformu. Ale jsou holínky, kalikové náprsenky, služební frak. No prostě úžasné. To všechno skloukli dohromady za 0,5 rubla. A krásně zachovalé, prosím. A já přijdu druhý zvr. A já přijdu druhý zvr. A já přijdu zvr. A co nevidím? Jakože Katerina Ivanovna připravila dva chody. Polévku
a slaninu s křenem. O něčem takovém se nám dříve ani nesnilo. Ona nemá co na sebe. Ne, opravdu nemá, ale teď ona... Ona je vyšňořená, ale ne ledajak, ale tak oni umějí udělat z něčeho všechno možné. Tady účes si upraví k tomu nějaký sněhobílý límeček, rukávky. Co? Člověk jej poznat nemůže, tak omládla a zkrásněla. A když jsem před 6 dny svou první gáži 32 rublů, 40 kopěk přinesl netknutou domů, řekla mi broučku. Ty jsi prý takový můj brouček. Tak řekněte sami, vele vážení, jak já asi budu brouček. Ale ne, ona štípla mě do tváře a... Ty jsi takový můj brouček, mě řekl. A prosím, moji drazí, prosím hned další den, po všech těch snech, jak obleču děti a jí ulevím a jak svou jedinou dceru z hanby do luna navrátím, po všech těchhle snech jsem vychytral lstí jako zloděj v noci, uzmul klíče od truhly Kateřiny Ivanovny. Vzal jsem všechno, co zbylo z mé gáže, kolik to bylo, si už nevzpomínám. Takhle to se mnou dopadlo. Už pátý den jsem z domu, hledají mě. Ještě mě nenašli. S mým místem je amen. Služební frak leží opilý v hostinci u egyptského mostu. Velevážení, já vyměnil jsem služební frak s jedním zoufalcem za tento půvabný háv. A v flašku vodky. A na svou obhajobu mohu uvést jen tolik, že já jsem se zprvu výměně bránil, ale zželelo se mi pro sedmých očí toho zoufalce, který na mě tak úpěnlivě naléhal, protože mě, mě těší dělat lidem radost. Kdybyste viděli, jak mi děkoval za pochopení, které jsem projevil k jeho žalostnému stavu. Já jsem se s ním pak jeho tu vodku podělil, protože vím, co se sluší. A se všem je teď amen. A dneska ráno jsem si zašel k Soně, aby mi dala něco na zapití kocoviny. Tady ta lahev je za její peníze. Přinesla mi 30 kopejek, to poslední, co jí zbývalo, sám jsem to viděl. Neřekla přitom ani slůvku, ne, jenom se tak podívala. Tak se snad ani nedívají smrtelníci, tak snad jen pláčou a truchlí. Nad lidmi tam jenom tak, bez výčitky. Bez jediné výčitky. To bolí. To bolí ještě víc jenom tak. Bez výčitky. Ano, 30 kopek. A co pak je teď sama nepotřebuje? Co myslíte, drazí vlády? Musíte přeci dbát, ne? Na čistotu. A tahle ta čistota, ta stojí peníze, to je zvláštní čistota. Pak nějaký ten krém si musí koupit, to přeci jinak nejde. Škrobené sukně, střeštěné střevíčka by mohla nožku na odi vystavit, když přeskakuje kaluš, chápete vůbec velevážením, co to je taková čistota. A prosím, já, její vlastní otec, jsem těch 30 kopejek zhrábl
a šel jsem zapít kocovinu. A už za ně piju. Ne. Já už jsem je propil. Tak řekněte, veleváže, nikdo se teď slituje nad takovým člověkem, jako jsem já. Hm? Politoval byste mě teď vy? Nebo vy? Nebo vy? No, nebo kdokoliv z vás. Řekněte, tak politovali byste mě, nebo ne? Litovat ne. Mně není třeba litovat, mně je třeba ukřižovat. Ukřižovat, povídám. Ale ukřižujte, soudci, ukřižujte. A ukřižovaného pak politujte. A já pak k vám sám přijdu, abyste mě ukřižovali, protože já neprahnu po veselí, nýbrž po smutku a slzách. Snad si nemyslíte, velevážení, že mi ta láhev byla nějakým zřídlem slasti. Ne. Smutek jsem hledal nad mě jejím. Smutek a slzy. A vychutnal jsem je. Dosáhl jsem toho. A slituje se nad námi ten, který se slitoval nad všemi a který všechny a všechno chápal, neboť on jediný, on je ten soudce. Onoho dne přijde a otáže se, kde je ta dceř, která se pro macechu zlou a souchotinářskou a pro dítky cizí nezletilé obětovala a řekne, přijdi, Soňo. Soňo, bože, přijdi, Soňo. Já už jsem ti jednou odpustil. Všechno jsem ti odpustil. I teď se ti odpouštějí hříchové tvoji mnozí za to, že jsi milovala tak mnoho. A odpustí mojí Soně. Já dobře vím, že on jí odpustí. Teď, když jsem za ní byl, ucítil jsem to ve svém srdci. Promiňte, velevážení, promiňte, promiňte, prosím. Já, promiňte, prosím. Promiňte, prosím. A pak všechny rozsoudí a všem odpustí, dobrým i zlým, moudrým i pokorným. A nakonec, až už vyřídí všechny, pak se i k nám obrátí. Vystupte, řekne i vy, vystupte, řekne i vy. Vystupte opilí, vystupte hanební, vystupte nemohoucí. My vystoupíme do jednoho a stane. A staneme před ním i řekne, ne, i řekne nám, jste hovada. Zvířecí je vaše podoba i rod, ale přijďte i vy. I pozvednou hlasy moudří, pozvednou hlasy rozumní. Hospodine, proč ty to přijímáš? A odpovím, proto je přijímám moudří, proto je přijímám rozumní, že ani jediný z nich se nikdy sám nepokládal za hodna. A rozevře nám náruč svou. A my s pláčem padneme do prachu. A pak všechno pochopíme. Pak všechno pochopíme. A všichni Co? Aha. Co pak to je? To je pevný předmět v kabátku. To je pevný předmět. Co to je? To je kasička. Co to? Bože.
přijď království tvé. My a machisti, národ veselý, dla nás svoboda dorogá, svoje poriadky, svoje zákony, все остальное трентрапа была бы водка, а глотка глотка, все остальное трентрапа была бы водка, а глотка глотка, все остальное трентрапа. Ха! Je to trošku divný. Tak vám děkuju. Tobě, Petře, taky děkuju. Asi tě bolí hodně ruka a záda. Přeji vám krásný večer a dobrou noc.